Domnívám se, že Senát za bezmála 25 let své existence obhájil svůj smysl, když byl zakládán v roce 96 nebo byl poprvé volen, tak o něm byla hodně diskuse, jestli je potřeba, není potřeba. Za tu dobu se ukázaly jeho síly i jeho slabiny. Ta slabina je, myslím, v míře jeho kompetencí. Senát má vlastně vůči sněmovně velmi slabé kompetence a sněmovna má vždycky možnost jeho nějaké názory nebo nějaké námitky přehlasovat. A to v demokratické společnosti by mělo být vyváženější. Čili já pokud bych se bavil o kompetencích Senátu, tak vždycky v mezích jejich rozšíření a jejich do určité míry jaksi zrovnoprávnění vůči poslanecké sněmovně, aby to bylo správné. A druhá možnost je, aby se Senát stal, a ovšem to je ústavní rozhodnutí, jakousi sněmovnou reprezentantů v uvozovkách, to znamená vlastně sborem zástupců z jednotlivých krajů. To by pak dávalo smysl a mělo by to i větší vztah k těm jednotlivým regionům. Dneska jsou senátoři sice voleni v regionech, ale více méně vůči nim nemají žádné pravomoci. Takže to si myslím, že jsou dvě věci, které senát v budoucnu mohou čekat.